Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu a jsem moc rád, že můžu přivítat našeho dnešního trošku speciálního hosta, Ondřeje Vrkoče. Ahoj, Ondro, vítám Ahoj. tě. Ty jsi mimo jiné expert na Titanic, bychom mohli říct, takže si dneska budeme povídat o Titaniku. Mhm. A moc se na to těším. Já taky. A Řekneme asi lidem, jak to bude probíhat, ne dneska, nebo co jsme tady jako vymysleli. No, máš to zajímavě postavený, takže určitě. Dámy a pánové, tady vlevo nahoře, tak vidíte čas. Jo. Vidíte teďka 23 hodin, 31 minut a 18 sekund. A my jsme se rozhodli, že vlastně společně s váma dneska, tak projdeme by ty poslední hodiny, poslední, to jsou tři hodiny necelé, mm -hmm. pokud se nepletu. Té jak Té jaksi cesty, uh, tohle to krásné lodi a budeme vám říkat, co se v jaký čas děje, jo? takže si o tom budeme vlastně povídat a tak jako real time to tady uh, společně zažijeme. Tak jo. Moc hezky. <laughs> Vlastně možná bychom se mohli nějak uvést do té situace, která teďka na uh, té lodi byla. Takže máme kolem uh, půl dvanácté. Je možná třeba ještě říct zajímavost, že my jsme se dneska sešli mimo jiné, protože ono bude teďka 14. dubna, vlastně 110 let potopení Titaniku. Mhm, mm ano. Já ještě než to dál rozvedeš, řeknu takovou první zajímavost, protože v tuhle chvíli se na palubu Titaniku dostává poslední zpráva o pozici ledovce. A je to velice zajímavý, jestliže teda teď do toho můžu skončit. No, jasně. S v tuto chvíli vlastně vysílal Titanic, respektive jeho radisté na Maják nebo respektive na vysílací stanici Cape Race v Kanadě na velkou vzdálenost, několik set kilometrů. A vlastně jeden z radistů na Titanic, který zase uměl už asi zhruba 8-hodinovou nebo 10-hodinovou službu, tak vlastně vysílání nebo nepřetržitého vysílání a proč on měl tak dlouhou službu je třeba fakt že den předtím měli rozbitou vysílačku mm -hmm. a jste na titaniku nebyli zaměstnanci společnosti White Star Line tedy jakoby nepatřili k členům posádky ale platila je společnost Marconi a vlastně Marconi vysílačka byla i na titaniku a Vlastně ta pointa spočívala v tom, že radisté na Titaniku měli za úkol samozřejmě vydělávat peníze. A fungovali vlastně jako takový uh, online spojovatele s pevninou pro bohatý cestující první třídy. Jasně. Protože vlastně výhodou na Titaniku bylo to a takovou novinkou v tehdejší doby, že vlastně Marconi umožnil i z úprostřed Atlantiku z lodí vysílat na pevninu vlastně zprávy. A tenkrát pro ty cestující, korc první třídy, který si to mohli dovolit, to byla taková výjimečná věc, že zprostřed Atlantiku, mohli poslat, poslat telegram Pozdrav. svým blízkým. Přesně tak. A samozřejmě pro ty bohatý obchodníky to byla taková určitá výjimečná věc, protože mohli zůstat pořád ve spojení, co se týká nějakého obchodu. Takže, jenom takhle jsem to uvedl, co se tam děje teď na palubě. Základní věc pro ty radisty byla přijímat vlastně zprávy od bohatých cestujících, na tom vydělávat peníze a vysílat tyto telegramy dál na pevninu. Druhá řada věc, uh, byla ta, že vlastně měli fungovat pro samotnou posádku. A to tak, že když na Titanic vysílala nějaká jiná loď nebo šlo nějakou důležitou zprávu, tak ji samozřejmě měli předávat dál na můstek. Máme teda teď zhruba 11.30 a na Titanic se dostává vlastně zpráva z nedaleko kotvící lodí Kalifornian, pár kilometrů od Titaniku, která zakotvila kvůli ledovcovému poli přední. Z kvůli a... bezpečnosti se rozhodli, že nepojedou dál. Přesně tak, protože Ale Titanic je. No? Titanic samozřejmě plů. K tomu se všechno samozřejmě dostane ano. během toho. Uh, jenom co bych chtěl říct je to, že uh, radista, který vysílal na Titaniku, tak měl vysílačku ve sluchátkách ze silnou naplnost, jako máš sluchátka teď ty, a na to na tu velkou vzdálenost, vlastně do té Kanady, měl maximálně zesílenou tu vysílačku. Takže to ťukání slyšel velmi jemně vzdáleně. Ale tím, že měl tu vysílačku naplnou a vedle začal, nedaleko vedle Titaniku, začal vysílat radista z Kalifornianu, tak ta zpráva, ta morzovka toho radistu z Titaniku velice silně zasáhla do bubínku, ten se naštval, zahodil ty sluchátka, protože ten signál byl velmi silný že, na tu krátkou vzdálenost. A jak už byl unavený, tak si zpátky nasadil sluchátka a v podstatě než ten radista z Kaliforniánu stihl vůbec něco vyřídit, tak ho poslal do Háje, abych nebyl teď chom Omu On mu to řekl trošku jinak. Mm -hmm. Radista z Kaliforniánu úplně nechápal, co se děje, takže radista z Titaniku mu, byli to mladí kluci tenkrát, ty radisté mu vysvětloval, ale jsme na Titaniku, my tady děláme biznis jdi spát. Zase abych nebyl zprostej, protože to padaly trošku jiný slova i skrze morzovku. A tohle to si tady povídali jako pár minut předtím, než ten Titanic Deset minut předtím, než ten narazil, narazil na ledovec. Radista z Kalifornianu. A, a pro mě já neměl jako vzít spíš tu zprávu a utíkat na můj Já se k tomu říct, nedojdu. No, no, <laughs> hned se právě k tomu dostanu, ale je tam důležitá ta pointa, co se vlastně dělo a proč to tak dopadlo. Takže Radista z Kalifornianu hlásí pozici ledovce, na který Titanic míří. Radista z Titaniku si ho zapíše na papírek, ale protože byl rozhorštěný, tak samozřejmě si to ještě chtěl vyříct, jsem z Kalifornie. No, tak ho opravdu poslal někam a řekl mu, a jde spát. Radista na kalifornumu mu zopakoval znovu tu pozici ledovce, vypnul vysílačku a šel spát. Mm -hmm. Radista na Titaniku si zaslal teda tu pozici, strčil si ji do kapsy, že ji pak odnese na můstek a vysílal dál depeši bohatých cestujících. To je ten ledovec, ta pozice ledovce, na který Titanik za 10 minut narazí. To je pěkný. Takže, Takže teď by... jsem jenom úvodně řekl, co se dělo zrovna teď na palubě. A tak to je jako velice pěkná zajímavost, protože v tuhle tu chvíli, jestli tomu správně rozumím, kdyby možná tento radistál mm. se zachoval trošku jinak, tak to celé mohlo dopadnout úplně jinak. Ano, to je prostě, v tuhle chvíli byl osud i jako spečetin. Jak v leteckých katastrofách, vždycky je těch důvodů více, když ano. se stane nějaká taková lens událost. A já tady mám přichystané, prosím tě, nějaké fotografie. Tady se můžeme podívat na celý Titanic, možná se k těmto fotkám vrátíme. Tohle to asi je něco, co se na Titanicu teda dělo v té, té strážky. Ono Hele, dělo nedělo. <laughs> dobře, k tomu se dobře. možná taky dostaneme. A tady mám uh, poslední fotografii údajně, kterou jsem našel, kdy byl ještě Titanic uh, vyfocen za denního světla. Mhm. Pokud se nepletu. Takže úplně poslední jako uh, tady tato uh, fotografie uh, Dost v bídné kvalitě, teda, ale poslední fotka Titaniku. No a máme teda 23 hodin, 37 minut, předpokládám, že na lodi v tuto chvíli, tak se uh, asi večeří, ne? Asi. Ne, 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 to už bylo dávno po večeři. Uh, vlastně cestující třetí třídy, to už byly většinou ve svých kajutách, cestující druhé a první třídy se ještě většinou bavili. Někteří teda v kuřáckých salonkách pro pány, dámy se ještě mohly vlastně. A mohl, uh, mohla žena do kuřáckého salonku? Ne. Cože? Ne. Seriózně. Tak tenkrát vlastně ta doba byla trošičku jiná, než fungujeme dneska. A muži tam, když se pardon, budeme bavit o cestujících první třídy, kde to bylo jasně všechno dané, přece jenom tenkrát to fungovalo opravdu jinak trošičku, tak cestující pro první třídu, hlavně mě muži, měli pro sebe prostory, například právě ten kurátský salonek, mm -hmm. který známe mimochodem i právě třeba z filmu od Jesse Camerona. A je to ten perfektně vypracovaný salonek naprostá elegance, naprostá krása pro ty bohatý gentlemany. A dámy, aby se mezi tím nudili, tak samozřejmě chodili na čajíčky, měli tam možnosti, vlastně byla tam čítárna a písárna, pro dámy z první třídy mohly využívat lázně, mm. i teda pánové, bazén mm. tam byl, mm. a tak dále, a tak dále. Ale v tuhle chvíli vlastně se dá říct, že většina posádky, nebo pardon, posádky, většina cestujících, se by to ukládala ke spánku, nebo už dávno spali, a jenom vlastně málo z nich byli z a když tak většinou třeba hráli třeba pokrv nebo se bavili právě tím způsobem, že někde popíjeli brandy. A skončil si krásně dotečky. tečky, protože máme 23 hodin 39 minut a co se děje teď? Tak, hlídka ve vraném koši, vlastně na první stěžní Titaniku vyhlíží, dvoučlenná hlídka teda mimochodem vyhlíží do temného Atlantiku, do dály a hledá nějakou překážku což je jejich úkol. A ten večer, kdy Titanic za chvilku narazí na ledovec, panovalo naprosté bezvětří, hvězdy svítily velmi jasně, takže posádka vlastně i ve výpovědích popisovala, že hvězdy svítily tak jasně, že teoreticky bylo vidět na velkou vzdálenost. Ale tím, že byla jemná mlha, tak uh, i na moři vzniká něco jako fata morgana. Hmm. Takže když vidíš horizont moře, tak si myslíš, že ho vidíš do dálky jako několik třeba desítek kilometrů. Ale ono to klame, hmm. A v této mlze se právě ukrýval ledovec, na který Titanic míří. A když se podíváme teď na čas, tak zrovna teď Titanic narazil na ledovec. Ale abychom to zaznali postupně, jestli můžu. A určitě já jenom k tomu ledovci. Já jsem tady si udělal screenshot. Ano. Ty to moc nevidíš, ale to moc nejde vidět. Ale to je screenshot z filmu právě pana Camerona. A tak, jak to bylo znázorněné v tom filmu, můžeme si to tak jako představit do skutečnosti, že je to fakt to jako... teda nevidím teďka. No je to tady taková jako vlastně černá obrazovka, jo. A jenom no, pardon, už ho vidím nejakej... ledovec. Ano, ano. Jo, přesně takhle se to dá představovat. Ono opravdu, ty, ten ledovec byl vidět na poslední chvíli, protože se schovával v tom mlžném oparu a jak členové ty posádky nebo ve vraní řízi, si mysleli, že vidí opravdu do dálky, tak to tak nebylo. Oni viděli jenom na krátkou vzdálenost. Mm -hmm. A jestli se o tom trošku můžu rozmluvit, proč vlastně třeba nepoužívali dalekohledy, proč Proto nepoužívali no, dalekohledy, tak tam je zajímavé, že na Titaniku samozřejmě dalekohledy byly. Nicméně v den vyplutí Titaniku ze Salzentnu, tak jeden z důstojníků ten den dostal výpověď. A to je zrovna ten důstojník, který vlastně měl ty dalekohledy zamčený u sebe v kajutě na důstojnícké palubě. A samozřejmě při tom rozhořčení, když odcházel z paluby Titaniku, tak odcházel v uniformě, zbalil si věci a v náprzni, pravděpodobně v náprsní kapse si nechal ty klíčky uh -huh. od své kajuty a uh -huh. od skřínky s dalekohledy. Uh -huh. A jelikož na Titaniku cestoval i majitel, nebo respektive generální ředitel společnosti White Star Line, pan Bruce Ismail, tak si členové posádky úplně nedovolili. Rozbíjet tu skřínku nebo to zařízení, aby se tam dostali násilím, protože se to úplně zrovna nehodilo. A věřili tomu, že nějakou určitou překážku na moři uvidí včas takže nejsou úplně potřeba ty dalekohledy. Takže paradox je, že když jsem vlastně před lety pomáhal organizovat tady výstavu artefaktů z vraku Titanicu v Praze, tak jsme tam měli jeden z těch dalekohledů, který zůstal zavčený v té skřínce. A hrály by ty dalekohledy roli? Určitě. Určitě by, by. hrály roli, protože uh, oni samozřejmě by sledovali čas od času tím dalekohledem a pravděpodobně by ten ledovec viděli. Určitě by tam viděli v tom mlžném oparu jiný obrys, než vlastně může spatřit lidské oko. Ale to neznamená, že uh, vlastně ta hlídka ve vraném koši, že to byla její vina, že ledovec neviděli včas. Dělali, co mohli a podle výzkumů a různých teorií prostě to jinak nešlo. Neviděli by ho dřív. Uh -huh. Z dalekohledy ano. Uh -huh. Um, tak tady zazněla ta uh, legendární věta, oni tedy, my to známe z filmu, že, že, se zazvoní na zvonek a potom se telefonuje a na můzku přichází nějaký pán a dostává, no, nějaký pán, já jsem do, a, dostává, dosta, <laughs> a dostává informaci ledovec přímo před námi, to se tady stalo v 11.40, trošičku nám utíká ten čas, ale to nevadí, my se k tomu vrátíme. A co se teda dělo v tu chvíli? Bylo to stejně jako ve filmu, to znamená jako Tamto, okamžité zastavení motorů a… Pak, když mluvíš o filmu Jamesa Camerona, ano, ano. tak vlastně ten to tam vylíčil celkem přesně. Uh, Mardok stál vlastně na pravoboku uh, u můstku a také vyhlížel samozřejmě do dálky, ale nevěnoval úplně pozornost pravděpodobně, co se děje před, před ním, protože na no, to byl, měli samozřejmě námořníky. Nicméně, když třikrát zazvěl lodní zvon, tak uh, okamžitě hlídka ve Vraně Koši zvedla telefon a volala na můstek. V tu chvíli, kdy zvoní telefon na můstku a vlastně další námořník zvedá ten telefon a přijímá informaci o tom, že ledovec přímo před námi, tak v tu chvíli už i Mardo, který stojí na můstku, ten ledovec vidí Jasně. a okamžitě běží vlastně ke kormidlu a k zařízením, který dával signály uh, dolů do strojovny a do kotelen o pozici. Uh, o zpětném chodu, tak, aby co nejdřív zastavili. A okamžitě dává pokyn v levobok kormidelníkovi. A je pravdou, že ten člověk, co, mu teda, co se dozvěděl v tom telefonu, ledovec přímo před námi, takže jim poděkoval? Řekl, děkuji. Tak samozřejmě jde o vážené důstojníky a musí tam fungovat nějaké slušné vychování. Oni byli většinou jako i z dobrých rodin, když to takhle nazveme, aby jsme to všichni pochopili. Takže vychování měli a pravděpodobně určitě poděkoval. Přece jenom je to důstojník vysoké pozice a když si dneska vezmeme, jak to funguje na lodích, i teď tak vlastně si předávají tři rozkazy, než se to dostane například tomu mm -hmm. kormidelníkovi. A pak, když se jedná o něco rychlého, tak úplně nemusí poděkovat, ale tady pravděpodobně jako poděkovali. No. Mm -hmm. A já jsem se dočetl, že snad ono to trvalo od té chvíle, co spatřili ten ledovec, do té chvíle nárazu a 37 30 vteřin. sekund. No, něco takový, kolem 30 vteřin, no. To bylo zanesené i do lodního deníku. A je to velmi rychlé. Vím si, že při té době, 30 vteřin, vlastně loď stíhla otočit vlevo bok. A dostala se zpráva do strojovny i částečně do kotelen o zpětném chodu. Paradoxně tím, že Mardok dal povel zpětný chod, tak tam vznikla další chyba. Můžeme se samozřejmě o tom bavit na akademické úrovni, ale ta chyba vznikla tak, že kormidlo, vlastně takový plochý plát železa, který má za úkol manévrovat s lodí díky tlaku vody, tak využívala na Titaniku toho, že se tam jednalo o tři lodní šrouby, který Titanic měl, dva velký postraní a prostřední od turbíny ten menší. Ale ten menší hnal samozřejmě masivní proud vody na to kormidlo, takže při manévrování Titaniku tento lodní šroub hrál velkou roli, mm -hmm. protože ten tlak samozřejmě zvyšoval účinnost kormidla. Ale tím, že Mardok dal zpětný chod, tak vypnul prostřední lodní šroub, vypnul oba dva prostřední šrouby, po nějaké chvíli se přeplnili na zpětný chod a ten lodní šroub. Se točil na zpětný chod, tudíž vzal vlastně ten uh, fyzikální efekt, manévrovat s tou vodou, s tím tlakem vody. Uh -huh. Takže kormidlo nebylo tak účinný, uh -huh. o nějakých 30%. A pravděpodobně, kdyby Mardok nechal o něco déle běžet ty motory, tak možná by se tomu ledovci vyhly. Ale tím, že dal zpětný chod, kormidlo nemělo dostatečný vztlak k tomu, manévrovat s takovou velkou lodí, a dopadlo uh -huh. to, jak to dopadlo. Já tady mám um, dokonce snad nějaký um, diagram, kterým se můžeme uh, podívat, uh, tady vidíme kde k tomu potopení, nebo kde došlo k té, k té srážce a tady vlastně je to možná o čem trošičku ty vyprávíš, uh, hele kdyby ta, ta loď narazila rovně, Uh, jako, jako, co mě napadne, nebo co mě napadlo v deseti letech, když jsem dělal ten film, tak měli to nechat narazit rovně a ty přepášky by se nepoškodily natolik a ta loď by hmm. jako, se nepotopila. Co je na tom pravdy? Uh, podle konstruktérů vlastně tvrdí to i Steven Payne, který mimochodem stále spolupracuje na stavbě nového Titaniku. Je to teda, jestli o něm můžu se trošku rozmluvit, je to vlastně přední lodní architekt a konstruktér vlastně postavil například Queen Mary 2, vlastně poslední trasa atletická loď současnosti. A je to něco jako Steve Jobs v Apple, tak mm -hmm. si úplně je v loďařině na špice toho ledovce, co se týká vůbec lodního stavitelství osobních lodí. Je to opravdu je genius, je to člověk na svém místě, který loďařinu miluje. A miluje mi i Titanic. I proto s náma má tu vazbu a pomáhá nám na projektu, a to se třeba k tomu dostaneme. Jenom co chci říct, s tím, že rozumí ty loďařině, rozumí vlastně konstrukci lodí, sám navrhuje ty konstrukce, tak uh, ta jeho studie o tom, kdyby Titanic narazil přímo do ledovce, tak Titanic by přežil, protože Titanic má tak takzvaný kolizní prostor. Je to něco, jako máme třeba u osobních aut, že když nabouráš samozřejmě předkem do jiného subjektu, nebo dejme tomu do auta, do zdi, tak ta deformační zóna je prostě ta přední kapota s motorem, kde vzniká ten nejsilnější náraz a pohltí tu energii tak, aby členové kabiny... Uh, jim nebylo nějakým způsobem tolik ublíženo. A lodě to mají dost podobně. Takže kdyby ty tak narazil přímo na ledovec, vemte si, ty ten mm. vážil kolem 55 tisíc tun a ledovec byl, dá se říct, stabilní, takže by se o něj vlastně Titanic opřel, nebo respektive ledovec by necuknul pravděpodobně, tak je to jako náraz do to dosti. špička ledovce, jako, jak se říká, že je to něco špička ledovce, tak ten ledovec ano, se ano vlastně, jako velký ještě dole. Ano, no, nad hladinou bývá kolem 10 až 20 toho, co je pod hladinou schovaný, takže tím, že ledovec, na který Titanic narazil, Měl výšku nad hladinou, která dosahovala až k musku, kolem teda 25 metrů, někdo uvádí až 30 metrů tak ledovec pod vodou byl skutečně velký obr. Jenom abych to dořekl, pakliže by Titanic narazil na ledovec přímo, tak by se nepotopil. Pravděpodobně bylo opravdu jako dostatek času, když by se tedy nepotápěl na samotnou evakuaci, ale zkuste se vžít do situace Mardoka, vlastně důstojníka Mardoka, který měl velení v tu chvíli, že by dal povel, plnou, ne plnou paru vpřed, ale prostě půjďte vpřed hmm. kon hmm. a náražte dole do se přímo. To je, hmm. běž si koupit nový auto, <laughs> nebo respektive půjď si auto svého šéfa za x miliard, když takhle nazvu, a vraž s ním přímo do zdi. A nebo se tomu vyní. Jednáme, nebo mluvíme tady o základním lidském instinktu, instinktu pardon, který prostě ti velí uhni, vyhni se překážce. Ať hmm. už jedeš na kole, na bruslích, nebo řídíš takovou loď. Chápu, no. A, um... Jenom bych teda řekl, že teďka je 23 hodin 49 minut v této chvíli, tak došlo mimo jiné k tomu, že se Titanic zastavil, zavřeli se, začaly se zavírat do těsné dveře, což bylo krátce hned potom, jak si... Tak, jenom, pro že to skáču, určitě už, bych to mohl uvést. Uh, tak Titanic naráží teda pravobokem na ledovec, Mardok okamžitě dává po velkohodmidelníků v pravobok, tak, aby za Titaniku, jak se tam měl, měl na té animaci nebo tom obrázku, kdyby nedal uh, v pravobok, tak by Titanic vlastně svým souzádí Jasně. bral opravdu ten ledovec ja. a škody by byly mnohem vyšší. Takže to je to, co ve filmu vidíme, že nejdřív točí na jednu stranu tím a pak, na mýdlem, a pak rychle točí na druhou. Ano, ano. To byl správný pokyn a potom Titanic Vlastně po, ještě, on nezastavil hned. Ty motory běžely a ta loď má nějakou setrvačnost samozřejmě na moři. Takže zastavil až po několika kilometrech, proto třeba jak občas někdo říká, proč ty lidi nevylezli na ledovec, když si ten potápěl, to je absolutní nesmysl. Okay, ta loď taky mi to bude, napadlo, já jsem se zeptat, tak díky, že jste odpověděl. <laughs> Nicméně teda, uh, ledovec naráží do trupu Titaniku. Tenkrát při vyšetřování si mysleli, že ledovec do trupu Titaniku doslova vyrval přes 100-metrovou díru. Kterou se dovnitř valila voda. Ono tak úplně nebylo. Tam vlastně ledovec napáchal tak nějak velký škody. Jednalo se, když to sečneme dohromady, třeba o velikost osobního auta, když mm -hmm. sečteme šest těch hlavních trhlin, které se tam děly. Pro mě, já tady vidíš tuto fotku, myslím, že ano. ty zelený čáry, tak to jsou ty trhliny, ne? O to jsou, to, ano, to jsou, oni to nebyla jako trhliny jako díra, když si představíš trupu, ale ten ledovec, jak se třeba vlastně oplátování Titaniku, tak tomu je teda ještě pěkná vazba, tak vyskákaly hlavy nýtů a otevřely se ty spoje mm -hmm. těch ocelových těch plátů. Důvod, proč se otevřely ty spoje, je taky celkem zajímavý a vlastně činí už od samotné stavby Titaniku. Na Titaniku se používaly hydraulické nítovače, takzvaný, nebo takhle takzvaný nítovače, velký, takový velký mechanismus, který vlastně vysel na jeřábu. Přišel lidský dělník, který strčil do toho otvoru nít, stvakly to ty obrovské nůžky a nýt byl daný mechanicky, takže byly pod dostatečnou silou zpracování ty níty. Ale samozřejmě tím, že tyhle ty, ta velká nítovačka, když to vezmu jednoduše, byla na jeřábu, tak se nevešla do záhybu na přídi a na zádi lodi uh -huh. pod tu konstrukci. Takže tam se to všechno nítovalo kladivama ručně. A aby si dílníci pomohli, aby ty nýty byly trošičku měkčí, tak se vlastně používala při výrobě těch nýtů struska. To znamená, že ten materiál byl měkčí. Jenomže ta struska v mrazivých vodách Atlantiku udělala svoje, a to znamená, že ty nýty skřehly. Takže kdyby ty nýty i vlastně v tom záhybu, kde Tanyk narazil na ledovec, byly dělány mechanicky, tak vlastně tím, tou velkou nýtovačkou, pravděpodobně by to vydržely. Mm -hmm. Nicméně tím, že se zpracovali ručně a byly z trošku jiného materiálu, a byly upraveny a vyskytovalo se v nich i hodně perlitů, tak popraskali a v té studené vodě ještě skřehly a hlaviny tu vylítali, otevřeli se spoje a tudy začala proudit ta voda. Takže mm -hmm. to je třeba další faktor, který hraje významnou roli v tom, proč se Titanic, no proč při nárazu na ledovec nevydržel. Důležitá zmínka, promiňte, mě tě zkážu, no jenom, abych si představil tu velikost té díry teda. Dohromady asi jako osobní to právě. Není to moc na tak velkou loď. Mm -hmm. Mm -hmm. Do, víme nebo dokázal by si stipnout, kolik Titanic potřeboval, o kolik třeba sekund dříve ti o, lidé, kdyby spatřili ten ledovec, tak by ten Titanic se tomu vyhnul, jestli šel třeba o jako desítky sekund nebo, o no, jednotky sekund. Uh, Če ona ta díra teda zní jako dost malá, že to fakt jako líznulo, řekněme, na no poslední malá. Chvíli, jo. Je to hloubka kolem, titanic měl ponad 10 metrů, ledovec narážel vlastně pod hladinou kolem 6 až 8 metrů, jestli se nepletu. A tam už je samozřejmě nějaký tlak vody v 10 metrech nebo v 8 metrech. Jasně. Takže ta, ta, jako ty tisíce litrů, které tam hrnuli každou vteřinu, tak to prostě nedělá svoje. A problém je ten, že Titanic byl stavěný nebo konstruován tak, aby vydržel zatopení čtyř komor. Proto se titanek říkalo, říkal, že je nepotopitelný. Ještě hmm. když to trošku uvedu, vlastně než vyplul samotný Titanic na vodu, tak měl dvojče. Měl Olympik, to byly dvojčata. Olympik vlastně byl první. Dvojči Titaniku, Titanic byl druhý a stavil se ještě Britanik do třetíce. Ty lodě byly tři. A co chci říct je to, že vlastně Olympic, který už byl dostavený, už vlastně brázdil vody severního Atlantiku, tak měl nehodu. A takovou, že se srazil vlastně s křížníkem Hokem, kvůli sacímu efektu i třeba právě lodních šroubů na Olympiku, že si ten, tu loď, ten Hok, ten křížník válečný, <laughs> válečný křižní hok, se dostáhnu k sobě a narazil do Olympiku. A vlastně příč toho hoku byla postavená tak, že fungoval jako beranidlo, aby potápil lodě. A abych to jenom zkrátil, narazil teda do Olympiku a Olympik se začal zatápět. A díky tomu, že Olympik i titanik měli rozdělený vlastně ty prostory toho podpalubí do nějakých 16 vodotěsných komor, tak se na Olympiku zatopili pouze dvě. Hmm. A Olympik tím pádem vlastně vydržel stát na hladině. A novináři se toho tenkrát hned chytli a začali dávat Olympiku i Titaniku status nepotopitelná loď, i když do ní narazilo válečné plavidlo. Hmm. Takže se toho chytli. A to má taky podstatu, proč Titanic vlastně narazil na ledovec. Tím pádem, že Olympik vlastně byl poníčený, tak měl přednost v opravách ve společnosti Hardnet and Wolf v Belfastu v Lodinici, takže upřednostili opravu Olympiku a Titanic jeho práce byly pozastaveny. Takže se opozdil… na je jedna za druhou prostě jako. Ano, je to Nebo... prostě řetězec z událostí. Takže... To, to pěkně, <laughs> ano, to, no. Takže stavba Titaniku byla pozastavená a na Olympiku se pracoval. Co je taky důležitý, abych vyloučil určitý konspirační teorie, který třeba říkají, že potopení Titaniku byl pojišťovací podvod, tak je to z toho důvodu, že na Titaniku byly lodní šrouby z Olympiku a s výrobním číslem Olympiku. Protože při té strážce Olympiku byly poničeny i lodní šrouby. Takže oni vzali lodní šrouby z Titaniku, dali je na Olympik a ty náhradní, které vlastně byly ve výrobě, které měly být pak náhradně jako na Olympik, dali na Titanic. Takže na dně Atlantiku leží sice výrobní čísla, nebo leží Titanic, ale jsou tam součástky z Olympiku výrobní čísla například na těch lodních šroubech. Takže když se k němu potápěly expedice, tak zjistili, že na Titaniku nebo zjistili, domnívali se, že na dně leží Titanic a najednou tam zjistili výrobní čísla Olympiku. Tak o co teda šlo? Protože Olympik, i když si řekneme si, opravdu to byly úžasné lodě, byl to vrchol tehdejší doby pro ženy plovoucí palác, pro muže technický zázrak. Ale tím, že se ty loďaři tenkrát pouštěli do neobjeveného světa a stavili, dá se říct, dvakrát větší loď, nebo začali stavit dvakrát větší lodě než do té současnosti, nebo do té minulosti, no do té chvíle, už <laughs> trošku tam, tak uh, vlastně úplně nevěděli, co ten trup bude dělat. A ten trup nebyl úplně kvalitní. A když vlastně ty Olympik poprvé vyplouval na vodu, tak konstruktéři zjistili, že i když měl nějaký 269 metrů, tak ten trup se vlnil. Okay. Když, se, když se spodíval od přídi na záď a naopak, prostě se vlnil. Proto na Titaniku začali dávat obšívkové plechy navíc. Možná si všimnou, že Olympik má jiný, jiný zakrytí pro číslo, nebo na palubě A oproti Titaniku. Mm -hmm. má do poloviny už zakrytou s malýma okýnkama k přídi. Mm. Možná si z toho všimnu trošičku. Mm -hmm. To není důvod elegance nebo nějakého výmusu architektu. To je ten důvod, že potřebovali zesílit právě uh, tu lodní konstrukci. Samozřejmě uh, uvedli to tak, že potřeba je zakrýt palubu, aby tam nefoukalo na bohatý vlastně, cestující. Vlastně. Ale to byl ten pravý důvod. Takže jenom jak se k tomu vlastně vrátil, uh, proč vlastně Titanic měl byl, to nepotop... řeče, byl nepotopitelný, no. je, že měl vydržet na, na vodě se čtyřmi zatopenými komorami. Ale do páté zatejkalo. Protože další. Tož... Myslím, že teda teoreticky bychom mm -hmm. mohli i tady vidět, když to člověk spočítá, takže těch prvních. Mám si jako představit těch prvních pět? Uh, raz, dva, tři, Podívej čtyři. Kotelny se, se vlastně počítaly od strojovny, takže od zády do předu. Takže tady ve předu vidíme kotelnu číslo pět a číslo šest. A uh, já nevím, jestli to diváci nějak bohu, budou moc vidět, ale ta zelená čára ano. vlastně proniká přes vodocisnou přepážku E, mezi palubou, mezi palubou, mezi kotelnou číslo 6 a kotelnou číslo 5. to Tam je, je, to zatýkání, jo? To, to je zatýkání, jako. ale to není tak jednoduché. ono to samozřejmě je trošku složitý. Když Titanic vyplouval z loděnice z Belfastu do svého domovského přístavu do Southamptonu, tak mezi těma přepážkama byly takzvané bunkry, což byly sklady uhlí. A v tomhle tom bunkru začalo hořet uhlí, což tenkrát na lodích nebylo úplně něčím výjimečným. A Požár se tam tenkrát hasil tak, že rychle zpracovali to uhlí, naházeli ho do kotlů, tím pádem ten oheň uhasili. Jak vlastně může vzniknout požár v uhelném bunkru je ten, že, si vem, že to je uzavřený prostor, je tam palivo, což je uhlí, je tam velký teplo z těch kotelen a vzduch kyslík. Jasně. A když si to takhle spočítáš dohromady, tak vlastně z nějakého chemicko-fyzikálního hlediska dojde k určitému splanutí, když máš vodní podmínky, což tohle jsou vodní podmínky. Takže na lodích to nebylo nic výjimečného, že by na palubě hořelo. Mm. Takže se to vždycky jako zbavili. A na Titaniku tomu nebylo jinak. Už cestou z Belfastu. zrovna muselo hořet jako u té přepážky. Zrovna u této tý přepážky tam právě hořelo v tom bunkru. A jenom aby si představil ten bunkr, tak tenhle list papíru bude představovat vodotěsnou přepážku. A z každé strany té vodotěsné přepážky byl jeden sklad uhlí, Dolezně z něj uhlí a tam byly kotle. Na druhé straně samozřejmě to samý jako zrcadlový efekt. Další sklad uhlí, ze spoda z vydávali uhlí a hrvali to rovnou do kotlů. A když tam zhořil vlastně ten požár, u té vodotěsní přepážky v tom skladu uhlí, tak porušoval tu vodotěsnou přepážku. Šlo o to, že tam bylo podle údajů uh, a zjištěných jako faktů a odhadu posádky kolem 500 až 600 stupňů hmm. Takže ty ocelové pláty tím, jak byly znítované, hmm. tak jedna část ptnula, druhá hmm. část, protože tam bylo zase chladnější, tlačila, takže začala se deformovat. A základní nebo důležitý údaj je ten, že na Titaniku to uhlí hořelo asi 10 dní. Celou cestu do Southamptonu, během doby, kdy Titanik do Southamptonu a podařilo se to uhasit až 13. dubna vlastně na Atlantiku. Tím, že vlastně se zbavili toho úlí. To je třeba další důvod, že se říká nebo se ví, že vlastně Bruce Ismay, ředitel společnosti Star Line, naléhal na kapitána Smise, aby zatopil pod všemi kotly a loď plula naplno. Vlastně dodnes i tenkrát, ale ta soutěž funguje dodnes, takzvaná soutěž o modrou stuhu. To znamená, že plavidlo, které ze Southamptonu do New Yorku úrazí tu trasu v nejrychlejším čase, je držitel této stuhy. V té době tuto stuhu držela konkurenční loď od společnosti United Line a samozřejmě Izmay chtěl na první plavbě Titaniku, největší loď současnosti, nejmodernější a nejluxusnější, tento rekord překonat a udělat vlastně tak v New Yorku před novináři obrovský boom a wow. Jasně. Dál se jednalo o to, že, kapitánová, že to byla poslední uh, vlastně plavba kapitána Smise jako v pozici kapitána. K němu se pak dostaneme velice jako mimořádná osobnost, kapitán mm -hmm. Smith. Co chci jenom říct, je, uh, že důvod, proč okamžitě nezatopili vlastně pod všemi kotly, je ten, a je to i důvod a fakt, že na Titany, teda v lodích, na lodích doby, doby, uh, ok, za, zatopili pod všemi kotly okamžitě. Protože chtěli nabrat co nejvyšší rychlost a získat co nejvíce času právě u pobřeží, protože tam nebývaly mlhy. U Atlantiku často bývá špatný počasí a mly. A když máš na Atlantiku mlhu, lodi automaticky zpomalují. Mm. Takže kapitán Smith věděl, že je potřeba nabrat nějaký čas, ale nemohl zatopit pod těmi zbývajícími kotly, protože se potřeba zbavit nejdřív tohle uhlí. Mm -hmm. Takže to je ten důvod, proč nezatopili hned. Kapitán Smith pravděpodobně nikdy neřekl panu Izmejovi, že mu dole pod nohama hoří, protože by to nedělalo úplně dobrý dojem. No, jasně, no. Byl to zjotměstanec. V tuto chvíli uh, kolem máme novej den, tedy dvě minuty po půlnoci a uh, právě architekt uh, pan Andrews, pokud to štu správně, ano. tak uh, dává hlášení kapitánu Smithovi a říká mu tu legendární větu, která tam ve filmu byla, jakože ujišťuji vás, že Titanic se potopit může, protože je ze železa. Je to skutečně tak, pardon, je to skutečně tak, že až po, když to vezmeme baj oko po 20 minutách teprve, tak se dozvídá jako kapitán, že ta loď se potopí. Že trval 20 minut, než si to kapitán jako připustil. Ano. Uh, vlastně hned po nárazu. To je jako, teda. Taky zajímavý, no. Tak ono to má svůj nějaký určitý důvod. Hned po nárazu vlastně kapitána mi se zbudil náraz na ledovec, takže trhnul na můstek a okamžitě se začal rozlížet, co se děje. Ledovec už nespatřil, nicméně viděl na palubě kusy ledu a okamžitě poslal lodní cesaře a konstruktéry, kteří byli na palubě, protože se dalo první plavbu Titaniku a bylo to tak vždycky, že konstruktéři se vydávali se svou lidí na první kdyby plavbu, se něco stalo kdyby se utalo? něco stalo, a tohle byl zrovna ten, ta chvíle, kdy se něco stalo, tak okamžitě běžte prohlídnou loď a nahlaste mi škody. Thomas Andrews vlastně slezl dolů do kotelny, viděl vlastně sklad pošty, viděl kotelnu číslo 5, která se zatápila a začal si v hlavě počítat, kolik Titanic má času. A běžel kolik na... přepážek je zatopených? Kolik, samozřejmě, kolik přepážek je zatopených, věděl, že vlastně pět komory poškozených a teče do nich voda, hmm. včetně námy, nebo námi, včetně poškozené přepážky od požáru. Uh, vyběhl teda zpátky na můstech, kam přišel i pan Izme, že? majitel společnosti, nebo županu, ano, a zjišťoval, poslouchal, co se děje, protože cestou na můstek potkal několik cestujících z první třídy a všichni se ptali, co se děje. Na lodi cítíš takové to to chvění, když běží motory a když se najednou zastaví, tak to poznáš. Hmm. Je to hned znát. Akor tenkrát v době na Titaniku, kde vlastně byly řídele uložený do ložisek, do konstrukce lodi. A na můstek teda dochází důstojníci, včetně Mardoka, kapitána Smise, pan Izmej a konstruktor Thomas Andrews. A začíná nad plánama ukazovat kapitánovi a důstojníkům, které komory jsou zatápěny, jak vážné jsou škody, a v hlavě si počítá, kolik je času, Domluvá se tam s kapitánem, což vlastně je perfektně i znázorněné ve scéně od Jamese Camerona. A což asi tušíme, co si tam říkali. Hmm. že vlastně... A Kolik času řekl? On jí dával hodinu. hodinu. Dával a, a když hodinu. zapneme čerpadla? Když zapneme čerpadla, tak budeme mít víc. Říkal, že zhruba dvě hodiny, ale nedával tomu velkou naději. Hmm. Samozřejmě víme, že dneska, nebo dneska už víme, že ty tak se potápil skoro tři hodiny. Uh, důvod byl ten, že ta přepážka, která byla poškozená mezi pátou a šeskou kotelnou, tak prosakovala, ale lodní pumpy a čerpadla stíhali odčerpávat. Do, dole zůstali tedy uh, kotelníci a odčerpávali tu danou vodu, aby Titanicu dali více času. Nicméně, ta přepážka, byla poškozená, tak se začala voda valit skrze tu poškozenou přepážku toho požáru mm -hmm. do toho bunkru mm -hmm. a v tom bunkru, ten samotný bunkr už nebyl vodotěsný, a tam byly takový padací dvířka, který vždycky kotelníci zvedli, aby si mohli nabrat uhlí a zase je zavřeli. A jeden z kotelníků teda zavíral ty dvířka, zavřeli je. Nicméně, ta přepážka nebyla stavěná na takový ohromný tlak, který se tam náporem té vody začal tvořit. Hmm. Takže uh, i vlastně v tom filmu, jestli pak můžeme podívat, i třeba na nějakou ukázku toho nebo fotku, jakým způsobem se tak potápěl, tak on se dlouho držel nad hladinou celkem elegantně, aby lidé pochopili, uh, co tím myslím, že nikdo. Nevěřil tomu, že se ty nějak potápí. Jakože teďka, 6 minut po půlnoci, tak bych jako cestující, kromě toho, že stojím, bych nepoznal, že loď je nakloněná nebo že se ne. něco děje. Téměř, téměř, téměř ne. ne. Uh, jak říkám, v kuřáckém salonku první třídy se hrál poker, popílo se brandy. A já to tady jenom dodám, že přibližně teďka, tak teprve teď, tak kapitán Smith dává pokyn k přípravě uh, záchranných člunů. Ano, pochopil o Tomase Andrewse že situace je vážná, že ty půjde ke dnu. A ještě pár minut potom zvažoval, jakým způsobem. To řekne lidem, to? Asi ne. No, pro něj byl těžký představitel, nebo těžko představitelný vlastně ten fakt, že ty půjde ke dnu. Protože tomu nechtěl věřit. Ne. No, ale jako. Ne, prostě musel si to celý srovnat. On věděl, že vlastně uh, v nejbližší pozici kolem Titaniku pravděpodobně nepoplují žádný lodě. A hlavní důvod, čeho se nejvíc obával, je, že věděl, že na Titaniku není dostatek záchranných člunů. Jestli o tom můžu povědět, proč to tak bylo, řada lidí se na to ptá, proč ty Titanic neměl dostatek záchranných člunů. Titanic měl dokonce víc záchranných člunů, než tenkrát nařizovali předpisy. Mm -hmm. Tím, jak ty lodě se každým rokem stavěly větší a větší, tak tenkrát neexistoval zákon na to, kolik vlastně záchranných člunů musí ta loď mít. Dávalo se vždycky nějaký určitý minimum, protože nikdo se nedokázal přece, že by se někde takhle potopila tak obrovská loď. A Thomas Andrews nabádal majitele Titaniku a vlastně i byl fázkou v lodnici k tomu, aby člunová paluba byla plná záchranných člunů a aby tedy byl dostatek záchranných člunů pro veškerý cestující a členů posádky. Nicméně přistoupil pan Izmej a vedení společnosti Star Line, že ne, protože cestující první třídy, bohatí cestující první třídy přece musí mít krásný výhled na Atlantik. Mm -hmm. A protože zákon neříká jasně, jak by to mělo být, tak bylo vyhověno samozřejmě majitelům a platícím zákazníkům Belfázké lodinice, mm -hmm. tedy White Star Line. Ten příběh toho Titaniku je vlastně trošičku příběh o uh, greedy, anglické slovo, jak je to česky? Uh, greedy. <laughs> jak to nazvalo? No. <laughs> a myžnost, jako, no. No. Prostě, že šlo tam o tu rychlost, že ho chtěli překonat nějaký A dneska rekord, je tomu V O peníze trošičku. Uh, no. Co se týká lidského smyslu v téhle uh, době? No, no jasně ne, ale ten Titanic mi prostě, ten příběh, myslím si, že je silný i právě kvůli, díky tomu, že vlastně ano. je tam několik pochybení jednotlivých lidí a všechny jsou, nebo často jsou spousta z nich kvůli s těm negativním lidským vlastnostem, jako je nějaká hamžnost, jako je prostě nějaký tady je to business tak, business first jako a podobně. No. Je to tak, nicméně dodrželi zákony a teď to řeknu trošku hloupě, díky katastrofě Titanicu dnes vlastně existují tyto námořní předpisy. Existuje například společnost Ice Petrol, která vznikla po kolizi Titaniku nebo po katastrofě Titaniku, která měla za úkol sledovat a označovat a psát pozice ledovců na Atlantiku pro ostatní lodě. Ta funguje dodnes. Dneska to funguje tak, že letadla této společnosti lítají nad tím ledovcovým polem, uh -huh. střílejí do těch ledovců broky a uh -huh. na ty broky silně reagují radary lodí. Uh -huh. Takže to je třeba jeden uh -huh. fakt o Titaniku. A o té katastrofě. A k tomu se určitě během dneska, pardon, během dneska dostaneme, kolik věcí se díky tomu změnilo, ale měl obrovský jako důsledek na přístupu vůbec tý, tomu lodnímu světu a tak dále. A k tomu mm -hmm. se všechno dostaneme. Uh, prosím tě, uh, tady mám teda fotku, uh, nebo připravil jsem si tady fotografii uh, vlastně architekta, ano, pana Andrew, uh, jak uh, byl svárněn ve filmu a jak tedy vypadal ve skutečnosti, tak to je jenom pro zajímavost. A mám tady, prosím tě, také uh, jako fotografie, ještě tak, ne, fotografie fotografii, ne, kresbu, případně nějaký, nevím, jak to pojmenovat. Ona to oficiálně není kresba, to je uh, vlastně ze scény s Odžise Camerona a tam máme před sebou 12-metrový model Titaniku, který pak uměli daný na vodu, kouř a tak. Takže, <laughs> Takže to je vlastně CGI, je to, nějak, je to trik nějaký? Je to trik na zeleném plátně. Aha. S Vypadá to pěkně, proto jsem tu fotografii vybral. Mě by totiž zajímalo, prosím tě, uh, jak si mám představit teďka tu situaci 10 minut po půlnoci jako cestující. Takže vím, že stojím. Předpokládám, tak. že venku je zima strašná. Jako. Ne nechce se mi moc ven, co? Tak, A, jenom, a ještě to... to nevím, že se ten potopí. Ano. Taky. Jenom abychom to vzali po pořadě. Dobře, dostaneme se k tomu. Uh, ano, uh, vlastně venku je zima, voda a vzduch, vzduch měl kolem dvou stupňů celzia. V ledovcovém pásu voda měla určitě pod nulou. Že dva stupně venku, dva asi stupně venku, ne, takže pocitově... Ne, ne, ne vítr nefoukal. Vítr nefoukal? Ne, ne, bylo, bylo jako příjemný podnemí, když to vezme z tohohle hlediska. Vítr nefoukal, svítily hvězdy, měsíc se nesvítil a uh, byla zima. A vím si, že vlastně v tu chvíli, když se vydalo... Uh, vlastně po velké evakuaci lodi, tak vlastně ne důstojníci, ale členové posádky, stevardi obcházeli kajuty, budili cestující, aby si vzali záchranné vesty, teplé oblečení a šli na člunovou palubu. To se dělo jak v první třídě, ve druhé třídě, tak i ve třetí třídě. Asi trošku ale jiným stylem, ne? Samozřejmě. V první třídě to mělo určitou noblesu, když to takhle vezmeme, aby se dámy pěkně oblékly, jako mm. je poněkud po chladno, mm. ve třetí třídě. Protože tam situace už byla jiná, například na přední části, kde už do obytných prostorů se mohla valit voda, tak tam už to všechno bylo trochu ve spěchu. Možná se trošku zapovídáme o tom, že tři, ty jednotové třídy na Titanicu byly striktně rozdělené. První třída nejbohatší cestující, druhá třída takzvaná střední třída tehdejší doby a třetí třída ty nejchučší, který vlastně pluli na Titaniku za novým životem mm. do Ameriky, do té vytoužené Ameriky. Ale pro mohl by se nějak cenově přiblížit, jaký bude rozdíl mezi těma třídama? Jakože... Když to srovnám, tak vlastně průměrná rodina třetí třídy, tak šetřila zhruba půl roku až rok. Ty jako ne ty nejchučí, ale ty spíš chučí. Protože tenkrát tak byl bohatý a chudý, tak šetřili půl roku až rok na, tu, na ten lodní lístek. Mm -hmm. A když si to vezmeme, co se týká první třídy, když jsme to srovnali, tak uh, to bylo úplně jiný extrém. Tam to šlo do milionů dnešní dobu. A když si připlatil třeba salonky, tak to bylo úplně. Nebe a do další království. Jako první jo. třída do milionů hmm. uh, by to bylo dneska v těch cenách. A ta třetí třída, tak si mám představit, jako je 50 tisíc. Já vím, že se to blbě počítá. Jo? No, uh, když to, to trošku převedeme, tak je to třeba na 80 tisíc, ale. No jasně. Teď byly to myslím, trošku jiný podmínky. Jo? Oni tím, že necestoval většinou jako jenom jeden člen té rodiny, ale všichni, tak to bylo náročnější. A jasně. Jo, Ale mě... jako nebylo to prostě tak, že si koupili jako na víkend plavu. Ne, to jako Bylo to ne. fakt jako celoživotní událost. Byla udalost, to životní spousta. událost, ano, ano, protože uh, vlastně byla obrovská emigrační doba, kdy vlastně ty chudí, nebo chudší lidé prostě uh, se chtěli přesunout do té vytoužené, vysněné Ameriky a zažít ten americký sen, protože o Americe je blaho, hmm. či v Kanadě. Hmm. A proto dali vlastně prodali téměř veškerý svůj majetek, aby měli na plavbu do té Ameriky, takže sebou si nesli to, co jim zbylo. Takže vlastně zavazadla a nic víc, nic víc jako hmotného si sebou ani vzít teoreticky nemohli, že jo, na polubu Titaniku. Takže v Evropě nechali všechno, či všechno prodali, aby měli na na Titanic a nějaký začátek nového života v Americe, aspoň pro ten začátek a start toho života. No a řekl jsi, že ty třídy byly rozdělené na Titaniku? Tak samozřejmě, uh, tenkrát se hodně dbalo na to, aby se cestující první třídy nepotkávali s cestujícími třetí třídy. Řeknu, no fou, ještě zaplatili si tady miliony, ještě budou muset tady tak, k cestující třetí Každý měl svý prostory, měl svý jídelny, měl svý promenádní paluby. A řeknu úplně jednoduchý příklad. Cestující třetí třídy samozřejmě nesměli do druhé ani do první třídy. Stávalo se, v kameru to ukázali ve filmu, a občas se opravdu stávalo, že kluci, mladí kluci z třetí třídy byli zvědaví, a zajímalo je to, jak to tam nahoře vypadá, tak přijeli to to zábradlí a toulali se tam po prostorách druhé či první třídy. Než je někdo vyhmátl. Než je někdo našel. Samozřejmě byli hned rozpoznatelný díky oblečení, protože cestující první třídy měla na sobě trochu jiný typ oblečení než cestující třetí třídy. Takže hned vyhmátli a když to takhle nazvu a poslali zpátky. Ale když cestující první třídy, například dámy, byly na nějaký se s členem posádky a chtěli se podívat, pardon, pro zajímavost, do třetí třídy, Například na vycházkovou zadní palubu, kterou také známe pěkně z toho filmu, a kde se uváděl ten poslední děj Titaniku, tak ta zadní paluba byla vyklizena od cestujících z třetí třídy, aby dámy z první třídy měly nerušený výhled. Je, takhle. Takže Nádhra. třetí třída. Do podpalubí, první třída přichází. Máme uh, 15 minut po půlnoci, a já tady mám pro tebe vlastně jednu uh, fotografii. A to je tady tato ta fotografie. Asi poznáváš, o co jde, ne? Radio ano, ano, samozřejmě. A v tuto chvíli, tak co jsem se dočetl, tak kapitán říká operátorům, aby začali vysílat nouzové vysílání CQD a nakonec i SOS, což je teda, já jsem myslel, že tam to bylo nějaký zmatený, ne? Jakože nejdřív se to je další Vždyť věc. To. <laughs> Těch věcí tam bylo skutečně hodně. No. Ale jenom, aby jsme řekli, teďka teprve Titanic začíná volat o pomoc. Ano, teprve, teprve teď, teď Titanic začíná volat o pomoc. To je, to je, v tom filmu to vypadá, že je to rás na raz, jako, Ale vlastně teďka, když to tady takhle jako zažívám s tebou, postupně, real time, tak to je strašně dlouhá doba. Jako za půl hodiny přece už dávno mohla být nějaká loď to, že? Na cestě. Na, jako. No, rozumím. Jasně, je to poněkud dlouhá doba. Uh, Nicméně, v tu chvíli, když se vžiješ do situace členů posádky, důstojníků či kapitána Smise, tak oni řešili evakuaci. Řešili, jakým způsobem bude probíhat. Protože jeden z dalších faktorů na Titaniku nenacvičovali evakuaci plavidla. Tak, jak se mělo dělat. Kapitán s tím, že to byla první plavba, na palubě byly majitele plavidla, jak to znova opakuji, tak úplně nechtěl vyrušovat. Tu pohodu ty dané smetánky z první třídy a nechtěli nějakým způsobem zbytečně dráždit, takže to vynechali. Mm -hmm. Kdyby probíhal test evakuace, tak samozřejmě by ta evakuace pavidla v tom reálu, která se pak na ty udělala, dělá, fungovala úplně jinak. Tam byl pak naprostej zmatek. Uh, možná se dostaneme k tomu, uh, když se dostaneme k tomu, proč volají CQD, no CQD a ne SOS, tak v té době se měnily určité námořní zákony a předpisy, protože všechno bylo v určitém vývoji. V raném vývoji, co se týká té moderní éry tehdejší, tak uh, nejdříve volání SO, uh, o pomoc byl CQD, nicméně kapitán po několika minutách přiběhl, že nové volání bude přímo SOS, což mělo jasný jakoby, důkaz o to, že volá loď o pomoc. Mm -hmm. Uh, asi se můžeme dostat k tomu, kde se nacházely ostatní plavidla. No, já jsem se také dočetl informaci, že prý um, posádky přibližně v tuhle tu, čas, tak posádka spatřila jako reálně světla uh, nějaké jiné lodi, která měla být snad 6 mil daleko. Ano, Takže to, my... to, to je docela jako, zoufalá situace, když víš, že tvoje loď se potápí. A ty vidíš asi na obzoru někde v dálce děli, světla, ano, ano. nějaký jiný lodi. Co se stalo špatně, tak si měli pomoct, ne? <laughs> poblíž byly dvě lodě. Když začnu u té první, a pak u té druhé, to nejdůležitější. Ta první to byla loď, teď se nespomenu si na název, ale to byla loď, která tam na černo měla lovit tuleně. No, okay. Buď to už na palubě měla, ve nějaký nějaké tuleně, nebo se tam to právě vydávala. Nicméně na to neměla povolení, což je i fakticky dáno potom z výpovědí při vyšetřování, a proto dali zpětný chod, nebo směrem vzad a rychle pryč. A oni věděli, že se potápí ten Titanic? Oni přijmuli ty zprávy, Jasně. ale uh, ne, nevysílali zpátky. Hele Protože a... kapitán dal rozkaz, nemáme tady co dělat, nejsme tady, hmm. bál se o svůj posádku, hmm. nebo o svůj. Svou byl by strašný problém. Oni by měli problém. No, jako, stejně ten prostě tom se tomu poměru... problému nevyhli. Jako Som, ale tak v tu chvíli nevěděli, co se děje. Takže ta loď odplula. A ta skutečně Možná, světa... možná tomu taky úplně nevěřili, ne? že zrovna Titanic, jakože by se měl. To je další titulky. důvod. To je další důvod, a to se přesně stalo na Kalifornianu, o kterém už jsme mluvili. Když Titanic vysílal uh, SOS a volal o pomoc, tak Kalifornian kotvil asi 10 km od Titaniku. Hmm. Takže na sebe viděli. Uh, kotelník z Kalifornianu, který už měl, tím, že Kalifornian zakotvil na noc, protože přece měl ledovce a nechtěl to riskovat, kapitán, tak vlastně posádka mohla jít spát. Radista na Kalifornianu, jak víme, vypnul vysílačku po těch dohod dohadách uh, s radistou z Titaniku, který se urazil a poslal do háje. takže radista na Kalifornianu spal. Ten kotelník na Kalifornianu, který už měl volno, tak si šel nahoru na palubu zakouřit a kouřil tam s ním i jeden z důstojníků. A jak tam tak stáli, tak v dálce viděli světla Titaniku. Oni věděli, že tam pluje Titanic. V té době to byla obrovská událost a věděli, že Titanic tam popluje a věděli, že jsou blízko u sebe. A zajímavý další fakt, který přispěl k tomu, že jim nejeli na pomoc, byl, že Titanic, který zářil na Atlantiku jako rozsvícený vánoční stromeček, začal vystřelovat signální světlice o volání o pomoc. Nicméně vystřeloval signální světlice bílé barvy. Tenkrát, před vyputím Titaniku, se také zase měnily nějakým způsobem zákony a předpisy, že když loď bude volat o pomoc, tak z dříve červených světlic se přešlo na bílé. Jenomže to nějaký kotelník nemohl vědět. nemohl vědět. Takže si myslel, že to patří k té show, hmm. která se na Titaniku dělá. Hmm. A jelikož samozřejmě se to řešili s tím námořníkem, který tam si pokuřoval na polubě, uh, že tam vidějí vystřelovat světlice, tak i při výpovědích vypovídali při tom vyšetřování, že radiostanice by určitě něco hlásila, kdyby byl nějaký problém. Oni nevěděli, že radista spí a má vypnutou vysílačku. Hmm. Tak šli spát taky. Pěkný. Um, hele, um, kdyby, ta, kdyby oni se rozhodli, nebo kdyby například to, ta, co tam byla na černo, ano. se rozhodla, že to někoho pomůže, tak uh, jako zvládla by to i mě, nějaká menší loď, jako by tu evakuace. nebo předpokládám, že těch lidí na Titaniku byly nějaký tři tisíce. přes tři tisíce, ne? 2200 zhruba. 2200. Ty Titanic nebyl peplný. Tak kdyby všech těch 2200 lidí přeběhlo na nějakou jako menší loď, tak by s tím taky mohla mít trába. Ne? Nebo... Na Kalifornian takhle nebylo to asi nikdy nějak měřený, ale říká se už v podstatě věci, že by vlastně jako by ty cestující zachránil. Já protože. A stihli by, stihli by to? Ten... Oni byli 10 km. od Ne, já myslím potom ano, by to. čistě během Cine. té potápěcí scény, protože předpokládám, že ty lodi se hýbou a teďka nějaké. Jako... Ano, stihli by to. Stihli by to prostě. Hmm, byli by tam včas. Takže stačilo, kdyby se ten radista neurazil, nebo kdyby kotelník věděl, jak je nová vyhláška o... o v podstatě by stačilo, aby radista z Titaniku snížil své ego a všechno by bylo jinak. Pěkný, jo. No. Uh, prosím tě, začíná hrát Kapela Titaniku. Jsem se dočetl taky, přibližně už nějakou dobu hraje, takže um, to bylo asi nějaké předpokládám. To měl svůj důvod. No. Uh, když se vyhlásila evakuace, tak přednost samozřejmě měli bohatí cestující z první a z druhé třídy. A protože důstojníci a kapitán věděl, že člunů je málo, tak dostávali přednost ženy a děti z první a z druhé třídy. Nicméně, když se někdo zbudí uprostřed noci, uprostřed černého Atlantiku, ty vyjdeš celý rozespalej ven na palubu s dětma, je ti zima, ven se rozdává šampaňský, jako... právě popí se hudba hraje, tak se ti úplně nechce do nějakého záchranného člunu a od lodi do nějaké černočerné tmy, což mělo na jako velké a těžké následky. Takže t, například do jednoho z prvních záchranných člunů nastoupilo místo 65 lidí jenom 12. Mm -hmm. Protože nikdo nechtěl. Mm -hmm. Samozřejmě to, co se dělo dole v podpaloví ve třetí třídě, tak tam už uh, věděli, že situace je vážná, takže ty by samozřejmě rádi nastoupili. Ale tím, že tří, ty třídy byly rozdělené a byly vlastně oddělené mřížemi ve většině části lodi, tak neměli šanci se tam dostat včas. Nebo respektive byli dole držení do té doby, než nastoupí cestující z první a ze druhé třídy. Mm -hmm. To je teda hm, docela zpět, jako nebo zpětně viděno, tak je to vlastně docela hustý princip, že jako děti a ženy, OK. Jo, to chápu, i dneska. Ano. Ale jako bohatší a chučí. Byla taková arba. Uh, například při vyšetřování okay. Titaniku, když do toho takhle vstoupím, uh, když cestující první třídy vypověděl, že se Titanic na hladině nerozlomil a že šel ke dnu celý, zatímco někteří cestující například ze třetí třídy, či uh, členové posádky, nebo kotelníci, kteří tvrdili, že Titanik se rozlomil. Hmm tak jaké myslíš, že se zdalo svědectví v potaz? Na no, cestující první třídy má větší váhu. Proto se do, vlastně do té doby, než se našel vrak Titaniku, se vlastně žilo v domění, že Titanik leží na ně Atlantiku celý. Protože se věřilo cestující, Protože cestující první třídy. Tří, Prosím tě, máme uh, 24 minut po půlnoci. Uh, voda uh, dosahuje až do kajut pro cestující na přední palubě F, to je ta třetí třída, o které jsi mluvil. A všichni cestující jsou stále na lodi a někteří si nevšímají, jako vlastně pořád ignorují to, co se děje, protože to asi ještě není na první pohled uh, úplně očividné. To je ono. Právě ty cestující na, nahoře vlastně v první třídě, který by měli nastupovat do záchranných člunů, tak vidí. Šampaňský se roznáší, hudba hraje, všichni se zdržují vevnitř. Důležitý taky fakt je, že ty tenek v té době ještě vypouštěl páru z komínu, takže tam byl ohromný hluk, protože se Jasně. rychle potřebovali zbavit páry. Ty kotle uh, měli dál, vyráběli to teplo, protože to nejde jen tak uhasit hned, to je prostě rozehřátý. Když to srovnáme partní lokomotivu, musíš to taky x hodin předem, aby se vůbec začala hýbat. Na Titaniku to bylo skoro týden. <laughs> takže to je jenom taky srovnání. Takže okamžitě taky nemohlo vychladnout. Takže když tam byl, byla zima, hluk, rámus a nikomu se nechtěl do záchranných člunů, tak zůstávali vevnitř, mm. v těch vlastně luxusních prostorách procesující první třídy a čekali. A my vlastně taky teďka čekáme plus minus a já bych, protože máme tady události, které budou za uh, 10 minut, u kterých určitě budeme vyprávět, a já bych využil té, deseti, tady pauzičky, co máme. A ty si přinesl tady ukázat něco, jestli že si tě můžu poprosit, co, co, to je? Jako. Tak se to tohleto... možná i vlastně bude týkat toho, o čem se budeme povídat. Jasně, uh, tak tohle to asi řeknu hned. Uh, děláme dělám na takovým projektu, společně vlastně se špičkama lodního stavitelství dnešní doby. Snažíme se a děláme na projektu na stavbě nového Titaniku, který by se měl postavit ve francouzských lodnicích STX France. Stavíte nový Titanic? Ještě ho nestavíme. Ale chcete stavět nový Titanic? Ano, pracujeme vlastně na Titanic. Jednak projekt, Bude o 10% větší. <laughs> a o 10% je potopilnější taky? No, tak a, samozřejmě dneska to funguje jako tvrdili tenkrát, dneska už je všechno jinak, dneska už je to bezpečnější, já jsem si třeba takhle při jednom rozhovoru trošku naběhl u jednoho rádia, kdy jsem měl živý vstup, a já jsem se ráno sednu k tomu moderátorovi, to bylo hned z rána. Mluvili jsme o Titaniku a on se mě ptá právě na stejnou otázku, jako ty, jestli bude Titanic bezpečnější. Já jsem mu samozřejmě řekl, že ano. Dneska jsou tam radary, dneska samozřejmě všechno funguje úplně jinak, vyškolené posádky a tak dále. Nicméně on se mě zeptal, a co mi řeknete na to, že se v noci potopila Kosta Concordie? Já jsem aha. nekoukal na televizi přes noc, takže... takže jsem se takhle a. Dneska samozřejmě, když se jedná o nějakou katastrofu, tak hlavně v tom je lidský faktor. Takže jsme to moc příjemně neuvedli, teď se nechci ukázat. No. Tady vlastně mám jeden z lodních lízků na nový Titanic. to můžu ukázat takhle. tohle je třeba zrovna můj, který jsem si já taky koupil, abych byl fér vůči ostatním. Mm -hmm. Prodali jsme asi 40 lízků právě. Může pro... Podívat? No jasně, samozřejmě. Který vypadal úplně stejně, akorát každý měl samozřejmě jméno toho cestujícího, který si. First class, jo. Ano. <laughs> <laughs> nechceš tě to zažít jako tam, surově, pěkně? Tam, to bude trošku jinak, tam se dostaneš všude. Jo, jo, jo. Tam se dostaneš všude. A vy teda jako reálně, já to zopakuju, protože mě to před neuvěřitelně, vy reálně chcete, nebo jste součástí projektu, kde chcete prostě postavit ano. ten titany a jakože se vším všude úplně s, s, motorama, s kotelnama, jako... Bude to funkční loď, když to tak dokonazem, bude to normálně funkční. A na páru bude? Ne. Bude to trošku. samozřejmě ne. Uh, Proč ne. No, tak vem si v potaz vlastně uh, nákladů na to, jak by to mělo fungovat. Dneska se kouká na každý náklad, co se týká dopravy maximálně, se snaží efektivně snížit náklady na tu dopravu, na palivo a tak dále. A úplně si nedokážu představit a určitě ne provozovatel nového Titaniku, že by do každého přístavu titanik zakotví, protože to bude nejenom na původní trase, ale i po. Karibiku, po severní Evropě, po středozemní moři a samozřejmě plavby konce světa, aby někde bylo uhlí připraveno. No to je... jo. to nejde. Ale předpokládám, že takové ty um, důležité věci, tak to se pokusíte asi zreplikovat jedna ku samozřejmě. jedné schodiště a tak? Ne? Samozřejmě. Uh, vlastně dnešní cestující, který se vydá na plavbu na Titaniku. tak na, na Titaniku najde to, co chce na Titaniku najít, respektive chce vidět ten Titanic. I bazén tam bude? Samozřejmě, z exteriéru Slož? to... <t> taky, taky. <t> a mnoho dalších. Uh, to plavidlo dneska vlastně bude z exteriéru vypadat jako původní Titanic a ta moderní technologie bude schovaná. Vlastně jeden ze zajímavých věc, nebo jedna ze zajímavých, věcí, které na Titaniku budou je, a kterou už vneslo vedení společnosti STX France, lodinice, kde se staví největší lodě současnosti, dneska vlastně, nebo předevčí dnes se tam podepisoval jako oficiálně kontrakt na stavbu největšího plavidla na světě, který bude mít zhruba 9,5 tisíce míst pro cestující a členy posádky, což jsou ohromné lodě. A tam staví jednu za druhou. I s tím tam staví svůj Queen Mary 2. A jenom vlastně, co chci říct, je to, že v loděnice si vlastně dala za úkol, aby jsme dodrželi ten základní fakt Titaniku, který tenkrát byl je největší, nejluxusnější a nejmodernější. Dneska víme, že největší nebudeme. Nejluxusnější můžeme spadat do luxusní kategorie, hmm. do které by Titanic měl spadat. Ale nejmodernější. A to je ohromná výzva pro, lodní, pro, pro tu lodinici ve Francii, protože už jenom na Queen Mary 2 vlastně využívali technologie, které se úplně na normálních lodích nevyužívaly. A oni tam mají, oni mají vlastní vývojové centra, který vyvíjí technologie na tyto lodě a na Titanic by chtěli právě umístit tyto technologie moderní. Takže oni chtějí zachovat ten fakt toho Titanicu, že Titanic nastaví novou éru v moderní loděřině a v nové moderní éře. Ať už je to ekologická stránka věci, technologická stránka věci a samozřejmě bezpečnostní stránka věci. Takže oni chtějí nastavit úplně novou laťku na tom Titaniku, což je úplně parádní věc. Mně se to strašně líbí. Líbí se to i například s tím Novy který je z toho dost unešený, když to takhle vezmu, protože tím, že ten Titanic se vrátí zpátky na svět, který ho přivedeme a nastaví tu éru, tak vlastně splníme takovou tu podstatu věci, že to má svůj důvod, proč tady je, a nastavíme tu určitou laťku té bezpečnosti, mm -hmm. že vlastně kruh… – Tam jaká myšlenka. – No samozřejmě, kruh se uzavře. A to bereme jenom technickou věc z toho plavidla. Nebavíme se o tom, co se týká vybavení jakoby samotných interiérů. Jedna třeba zajímavá věc, kterou jsme řešili ze společností Tilberg Design, což je švédská vlastně kancelář na jak bych to měl říct, plánování interiéru lodí. Dneska ty lodě, nejenom, že si naplánuješ, jak ta loď bude vnitř vypadat, ale ta loď musí uchvátit pozornost nejenom dnes, ale i za 40 let po dobu vlastně tý, m, života toho plavidla. Mm -hmm. A na Titaniku spousta věcí byla třeba ze dřeva. A Fredrik Johansson, což je vlastně spolumajitel a hlavní lodní designer, co se týká interiéru, například u nebo Freedom of the Seas a těle těch obřích vlastně obrů lodních, který se teď plaví na, na, mořích, tak on má v hlavě, jak by to všechno mělo fungovat. A obrovská výzva pro ně byla, jak zachovat vlastně původní schodiště například první třídy, který byl ze dřeva. Dneska jsou určitý předpisy protipožární, takže dřevo tam být nemůže, maximálně v nějaký tloušťce určitých mikromilimetrů. A řešili se a měli jsme vlastně v nějakém určitém vývoji materiál, ze kterého to schodiště bude, když se budeme bavit konkrétně o tom schodišti. Mm -hmm. Musí to vypadat jako dřevo, musí to působit jako dřevo. Nesmí umot... to jako dřevo. A nesmí to hořet jako <laughs> dřevo. Takže to jsou třeba věci, které nás a tenhle projekt dost, když to řeknu takhle, trošku zvláštně zdržovaly než můžeme dovést to plavidlo nebo respektive po plánovací stránce po stránce toho projektu do finální verze. Protože byly tady nějaké projekty, které se snažili postavit nový Titanic, ale nedostali se ani tak dále, aby řešili tyhle v podstatě základní věci, hmm. aby je mohli řešit do hloubky. My už jsme tam, ale je to moravinčí práce. Jenom update pro diváky máme um... 30 minut po půlnoci, plus minus. A já řeknu aktuální informaci, voda sahá do kajut posádky na palubě E. A zaplavení paluby E představuje obrovský problém, protože voda nyní může procházet tzv. Scotland Road bez přepážky nebo dokonce dveří, které by ji zadržely. Pokud vím, tak Scotland Road je dlouhá chodba na Titaniku. Mám si to představit prostě tak, že teďka se otevírá nějaký v vozovkách dlouhý tunel, přes který se může ta voda začít rozlívat mnohem rychleji, než do Ano, to byla vlastně spojovací chodba pro posádku, hlavně pro topiče. A měla svůj vlastní důvod. Když se střídali směny kotelníků a topičů na Titaniku, tak vlastně Thomas Andrews nechtěl, aby se tyto kotelníci setkávali s posádkou, nebo respektive s cestujícími, jako ta hra bylo normální. Ale nechtěli to na Titaniku. Titanik prostě nastavoval úplně novou éru úrovně vůbec nějakého sociálního myšlení a uh -huh. stavby těch lodí. Takže pro ně udělali tuto spojovací chodbu a tam se právě střídaly ty směny. Uh, samozřejmě už úplně nedořešili to, že nemá v roce přepážku. Uh -huh. Protože nepředpokládali, že voda, když se když by náhodou, se dostala nějaká nehoda, že voda se dostane tak vysoko. To je další důvod, jestli ti můžu poprosit, kdyby jsi tam ukázal tu fotku s voroděcíma přepáškama. Určitě. Tak je další takový zajímavý fakt. A to je výška vodotěsných přepážek. Myslím, že byla tady. tady ne, jasně. Můžeme si všimnout, to jsou teda ty červené čáry, svisle, uh, že oni ty čáry, respektive ty vodotěsné přepážky, nesahají až vlastně na horní paluby, ale dosahují pouze k palubě E, mm -hmm. víceméně případů, vlastně, který tady vidíme. A to má další důvod. Nad palubou E v určitých částích hodí už se nacházely například turecké lázně pro hmm. cestující první třídy, hmm. nacházela nacházel se tam na bazén a, a opět majitelé Titaniců nechtěli, aby vlastně cestující první třídy byly Oddělovány právě skrze tyto vrotisné přepážky. Proto vlastně byla dohoda s Tomasem Andrewsem, že tyto vrtěsné přepážky budou dosahovat pouze k paluby E, můžou rozdělovat části lodi pro třetí třídu, tří, částečně pro druhou třídu, ale v žádné případě ne pro cestující první třídy. Hmm. Takže další důvod, proč vlastně Titanic potom klesal tím svým způsobem, který známe pod hladinu, je to, že ta voda se poté začala přes ty jednotlivé přepážky přelévat. Předívat. Přesně tak. Mm -hmm. A než spustíme první záchranný člun, což teda je zase musím říct, že jsem moc rád, že to s tebou takhle dělám, protože vidím, jak dlouho to trvalo, že se spustil první záchranný člun. Tak než spustíme první záchranný člun, tak ještě se zeptám k tomu projektu tedy uh, no. New Titanic, uh, Nový Titanic. Kdo to financuje? Protože to musí stát raketu, ne? Jako udělat takovou loď. Uh, mm -hmm. Je to normálně komerční projekt? Jako je to že... komerční projekt, jeho hodnota a vlastně finálová cenovka je přes miliardu dolarů. Okay. Uh, což je běžný měřítko, co se týká do velikosti těchto plavidel. A uh, když ti vlastně řeknu takový vodítko, který já jsem vlastně měl už v 17 letech pro investory, abych je vůbec dokázal přesvědčit, aby mě vůbec poslouchali, protože. Problém největší bylo slovo Titanic. Jakmile někde řekneš o Titaniku, že chceš nový Titanic, tak tím, že jsme vlastně v Čechách, nemáme moře, jsme suchozemci, když takhle nazvu, tak uh, lidi si to úplně nedokážou reálně představit. Ale když za tebou přijdu, že tady mám projekt na stavbu plavidla, který ti za 4 roky na sebe vydělá, po dobu dalších 630 let bude dál vydělávat, a že vlastně jméno toho plavidla, nebo ten brand, je celosvětově známý, že to je stejně známý jako Coca-Cola, no. který znají i děti v Africe, které nemají vodu. No. <laughs> ne, je to tak. Tak už tě to zajímá. A pak teprve řekneš slovo Titanic. No a můžu zainvestovat i teďka? Jako? Jo, už nám. Jo? Když to řeknu takhle otevřeně, tak do toho balíčku, aby jsme vlastně dali dohromady ten, ten samotný projekt, předtím, než se přistoupí k samotné stavbě, kterou už bude financovat provozovatel plavidla, který vlastně tu loď už si pak veme do té své uh, lodní flotily, tak nám už chybí zhruba 15 milionů korun. To tady můžu oznámit. Kecáš? Ne, je to z tak. Z té miliardy? Ne z miliardy. To není, jakoby, já nestavím loď, já nehledám peníze na stavbu lodi. Já dám dohromady jenom balíček na to, aby jsme měli na vyplacení těch kanceláří, které dávají dohromady externí plochy a vůbec jakoby co se týká strojové části mm -hmm, pravidla, mm -hmm. takže naval architekti, jako je například právě Stephen Payne a pak interiéroví architekti, jako je Frederick Hanson, a ve finále vlastně jenom tři lidi na světě píšou a zdávají dohromady tyhle ty business plány pro tyhle ty obří lodě, který musí fungovat 40 let. Jenom tři lidi na světě jsou toho schopní to takhle vůbec postavit. Mají tu mockou kapacitu a jsou to neuvěřitelní lidé. A jeden z nich, to, je to, můžu prozradit, je to Kanadě, nebudu říkat zatím jeho jméno, tak se na tom podílí. Ale nejdřív mu musíme dát dohromady ty základní aspekty plavidla, což Jasně. jsou detailní plány, exteriér, interiér. Uh, musíme mu dát dohromady spotřebu, místo pro posádku, kompletně úplně všechno na těch naprostých detailů, aby on dokázal spočítat, Náklady na provoz plavidla, náklady na posádku, náklady na výstavbu plavidla, náklady prostě na dodavatele a tak dále, a tak dále, a tak dále. s tím pak můžeš chodit za dalšíma investorama ano. a už budeš mít něco o, spočítáno černý na bílým vlastně. Ano, to řeknu. přesně tak, oni vlastně do ruky dostanou finální projekt toho, jak to bude vypadat a samozřejmě se snažíme to cílit na určitých společnosti, kterým to celkem zapadá do jejich flotily. No kdyby se někomu tento nápad líbil, tak uh, můžu asi doporučit webovku www.newtitanic.net, kde uh, předpokládám, že se může dočíst spoustu detailů a také tě podpořit, ne? Tak je to, ta stránka je spíš taková obecná, my jsme nikdy, nebo já jsem nikdy necílil na to, aby Uh, to bylo přímo jako pro veřejnost dělané, nicméně tím, že… Teď to nemyslím jako špatně, nicméně tím, že jsem do toho tak zapálený od malička, tak ten důvod byl takový, že jsem tu loď chtěl vidět. No, no jasně, no. chceš si to projít, že jo? Ano, projít, jako. přesně tak, přesně tak. A i teď je to stavěný tak, aby téměř každý vlastně si mohl dovolit na té lodi splout. Je to stejný jako když si objednáváš dovolenou někde u moře, už jenom na tobě, jestli si pořídíš all inclusive, drahý apartmán, velký apartmán, budeš tam chodit do kasína a tak dále, tak dále. Na Titaniku a na dnešních lodích to bude fungovat a funguje úplně stejně. A tím jenom chci říct, že jsme jako úplně nepotřebovali ten projekt jako do detailu seznamovat s veřejností, protože já jsem tu hlavní strukturu toho projektu, ten vzorec, který jsem dal dohromady už v těch 17 letech, byl jasně daný, vymyšlený, dával smysl jak českým loděnicím, tak právě i Francouzské lodinici, kde na tom se třeba osobně podílí víceprezident té francouzské lodinici Alain Bick mm -hmm. uh, a pak ten Steven Payne, Frederic Johansson. A když se na tom podílí, tady ta špička těch lidí, tak uh, nepotřebuješ schánět takovou tu obrovskou masu toho zájmu. on Ten Titanic samozřejmě budí sám o sobě určitou zájmu, díky tomu jsme třeba tady. Nicméně uh, jsem chtěl jakoby, informovat veřejnost o tom, na čem tady děláme, aby se o tom vědělo, protože. Já bych v pozici fanouška a vědět, že někdo staví Titanic, tak bych dal všechno za to, abych se na tom aspoň částečně mohl podílet. A myslím, že se tím ozvu lidi lidi na mé Chodíme Chodí ne, mi neuvěřitelné množství zpráv, e-mailů z celého světa. Opravdu neuvěřitelný. Nejvíc to asi bylo před těmi čtyřmi roky, těsně před COVIDem, kdy už to opravdu vypadalo velmi dobře. Pak COVID samozřejmě zapůsobil hlavně na investory, Jasně. protože víme ty případy, kdy tyhle ty obří hodně nemohly zakotvit žádný Protože ta daná země si je nepustila do svých vod. Mm, mm, mm. Byl tam COVID. Takže problém. A k tomu se samozřejmě stavili investoři, proto máme takové spoždění. Hodinu trvalo spustit první záchranný člun. Kameru si dával hodně velkou práci a záležit, aby ty herci působili jako reálné postavy z Titanic. Tenhle ten námořník Molly Brownovou jí vyhrožoval, že jí pár schodí do vody. Je mu no. fakt takový nervy. Máme jednu hodinu 30 minut. Pátý důstojník mává pistolí. To, co se stane teď, tak to asi, jako nikdo nečekal, co? Vyšetřovatele trošku zmátlo. Že místo toho, aby plechy byly zlomený takto, tak byly naopak. Takže i během toho, co přijít klesala tak ke dnu, tam tak tam naživý. mohli být živí lidi vnitř. To strašně zdramatizovalo během chvilky. To samozřejmě kamerou ve filmu neukázal, protože to už by nebylo úplně pro běžného diváka. Mýty o Titaniku. Je to pravda, to to jako je ano. to. Tohle, tohle je přesně důkaz o tom, že to nebyla náhoda. Ne? Měle rád řeknu, kdo se tam potápěl, prosáci. <laughs> Kecáš. Ne, bez srandy. Ty <laughs> jsi vzal nějaké plány sebou, můžeme se na ně podívat. <sík>